Dobrý den. Máme tady dotaz na jezení v noci, respektive dotaz na jezení sladkého v noci. Co s tím? Pojďme se napřed podívat na to, co může být příčinou jezení nebo chutě na sladké v noci. Protože jak si řešit tu situaci tak, že dáme nějakou univerzální radu na to, tak si dej tohle 2 hodiny před spaním a ono se to nestane. Nikdy asi úplně dobře fungovat nebude, i když možná třeba na krátkou dobu to pomůže. Z mého pohledu a z mé praxe, co způsobuje právě ty noční nájezdy do špajsky na sladké, je náš mozek, respektive naše emoce. A stává se to především v situaci, kdy s tím životem nejsme úplně spokojení a ty naše emoce nejsou úplně pozitivní. A v podstatě celý večer neděláme nic jiného, než to, že přemítáme, vytváříme krizové scénáře, řešíme, co by kdyby, a s tím jdeme i spát. A logicky ty nepříjemné stavy v nás mohou vyvolat i nepříjemné pocity v průběhu noci a mohou se objevit i určité úzkostné stavy, protože prostě máme strach, jak ty věci dopadnou. A protože sladké je takový jaksi tranquilizer, taková látka, která nás, nebo taková chuť, živina, která nás uklidní, tak je logické, že jdeme po sladkém. Jdeme po pocitu bezpečí. Ono to sladké nejen, že jaksi zvyšuje produkci dopaminu, to znamená toho neurotransmiteru, který nám dělá ten pocit uspokojení a uklidnění, tak my to sladké ale máme spojené i s pocitem bezpečí. A máme ho spojené s pocitem bezpečí úplně od malinka. Protože zkuste se zamyslet nad tím, jak vypadá, když maminka kojí novorozence. Mateřské mléko je sladké. A to znamená pro to dítě. Je to v ten moment takový ten pocit bezpečí, protože ten kontakt s tím rodičem v něm opravdu vyvolává uklidnění. Všichni, kdo máme malé děti, víme, že když je obejmeme, přitiskneme k sobě, uklidní se. Když jsou děti v nepohodě, okamžitě po nás skáčou a vyhledávají právě fyzický kontakt. A protože mateřské mléko má nasládlou chuť, tak logicky se i v tom mozku začíná spojovat ta sladká chuť s pocitem bezpečí. Takže když sečteme pocit bezpečí, k tomu přičteme vyšší hladinu dopaminu, je jasné, že v případě, že jsme neklidní, jdeme se srovnat kouskem něčeho sladkého. No a co s tím? Já bych řekl, že nějaká rada ve smyslu dejte si 2 kosky cukru hodinu předtím, než půjdete spát, asi nikdy úplně fungovat nebude. Já bych doporučil jednu věc. Podívejme se na mozek jenom jako na obyčejný počítač, který neustále přijímá a zpracovává informace. To znamená, je tam několik otevřených souborů, do kterých my ukládáme informace a ty soubory pracují. Já když chci se klidně vyspat, tak potřebuji všechny soubory uzavřít. To znamená jít do té postele s tím, že všechno jsem pro tento okamžik, upozorní, pro tento okamžik vyřešil. Jedním z nejlepších nástrojů pro to uzavírání je obyčejný deník, ať už to bude diář nebo kus papíru, na který si napíšu všechny věci, které mě trápí nebo které potřebuji řešit a naopak uzavřu si ty, které jsem již vyřešil. Ono to zvědomování toho problému tím, že píšu rukou, nám velmi výrazně může pomoci. No a pak samozřejmě, co se týče jídla, je tam jedno doporučení. Pokud vím, že trpím těmito problémy, tak rozhodně nebudu večer vynechávat určitou přiměřenou porci sacharidů. To znamená, nepostavím večeři pouze na kusu masa, zelenině a nějakém tuku, ale nebudu se bát v ten moment tam přidat i přiměřené množství přílohy, to znamená rýže, těstovin, brambor, kousku nějakého kvalitního pečiva či něčeho dalšího podobného.